Takže ahoj, vítám vás u třetího dílu tutoriálu na 3ds Max. Dneska se podíváme na editování objektů nebo tvarů trošku jiným způsobem. Tak nějaký to, co mě napadne. Nějak jsem nad tím nerozmýšlel. Já jsem měl ještě tady napsaný tahák někde. Tak nevím, kde mám. Ale to nevadí. Dáme si lavičko tutoriál. Takže tady u toho jsme skončili minule. My se podíváme na to, jak editovat objekty nebo tvary trošku jiným způsobem teď tentokrát. Klasicky, co jsem nevysvětlil, nebo co jsem si nějak všiml v těch videích, že jsem dostatečně nevysvětlil, tak pokud chcete vybrat nějaký objekt, musíte mít vždycky přepnuto na Create. A potom si kliknete na jednotlivý objekt, tím ho vyberete. Nebo samozřejmě můžete podržet levý tlačítko myši a můžete vybrat těch objektů víc. Jak vidíte, jsem vybral i z druhé lavičky, takže takhle. Pak jenom si přepnu Select and Move, to je posouvání vlastně. A podle toho, jakou vyberete vlastně šipku z těch tří os, tak tím směrem posouváte. Když vyberete třeba Y a Z, tak můžete posouvat tím objektem do dvou směrů. Samozřejmě, když vyberete jiný směr, tak zase můžete jiným směrem. To je jenom tak na okraj, protože jsem si všiml, že jsem nevysvětlil. A my se mrkneme na to editování. Takže máme to takhle nějak připravený. Špatně. Takže nejdřív si dáme tady tu lavičku někam pryč. Tak, vybereme takhle ty prkna, necháme si jenom tady ty podstavy, ty nohy. A ukážeme si další způsob, jakým se dá editovat. V tomhletom případě, kdy nemáte možnost nastavit zpátky segmenty, ze kterých se skládá ten tvar, tak pak je ještě další možnost, jak se dá vlastně zeditovat. My si uděláme tady takovou opěrku ještě dozadu, kdy dávám to jako příklad, že prostě máte vymodelováno a najednou si vzpomenete, já jsem tam zapomněl ještě tohle. Takže samozřejmě možnost je, jak to ještě upravovat. Jsou dvě možnosti, buď to pomocí extrude, to je vlastně vytažení. Tady si přepneme, musíte mít na modify, vyrolujete, dáte si edit mesh, tady vyberete plochu, sakra, jsem pohnul, vyberete plochu, kterou chcete vytáhnout, a tady je funkce extrude, nastavíme si, dejme tomu na 20 cm, zmáčknete extrude a tím pádem se nám to takhle vytáhne, tady to můžete vidět, že se nám to vlastně o 20 cm jakoby udělal další segment. A samozřejmě potom můžete různě s tím zase hejbat. Ale my si ukážeme jinou funkci. Samozřejmě extrude není špatný, určitě dá se použít. Ale my si ukážeme trošku něco jiného. Takže si dáme rozrolujem a dáme modify. Zase rozrolujem a musíme dát edit poly. Vybereme Edge, to jsou vlastně čáry. A vybereme, já to přepnu, tady se přepíná vlastně náhledy. A když dáte Realistic, budou tam i stíny, tady můžete vidět na té noze, že je tam i stín. Když to dám na Share, tak no Shaded, tak ty stíny tam nebudou, zmizají. Pak můžete vybrat Hide Line. To je, že se vám zvýrazní vlastně jakoby ty čáry a zmizí barvy, zabarvení, stíny zůstanou. Ale my si dáme wireframe, což je jakoby vlastně jenom čáry, že vidíte i vnitřní, i ty z druhé strany, které nejsou vidět, vlastně hrany. Tak, a my si vybereme tuto, zmáčknu Ctrl a vyberu i druhou čáru. A tady si vybereme Connect. Pokud budeme chtít jenom jeden segment, stačí, že zmáčkneme jenom Connect tlačítko. Pokud budeme chtít víc segmentů,
mačkneme tohle a vybereme, kolik vlastně těch segmentů potřebujeme. Já potřebuji jenom jeden udělat, tím pádem tohle to takhle vypnu, ano, connect, OK. Posunu si to, aby to mělo nějakou trošku logickou šířku, dejme tomu. To by mohlo být. Takže se mrkneme. Osa X, osa Y, takže nás zajímá Y. Je to 182 mm, je 18 cm. A my si to uděláme i na té druhé noze. Samozřejmě bych ji mohl tady tu naklonovat, což asi možná asi udělám, ale radši pro příklad to můžu ukázat ještě jednou. Takže přepnu na Edit Poly, vyberu Edge, vyberu jednu čáru, zmáčknu Control, vyberu druhou čáru, dám Connect. Zase se mi to vytvořilo, teď tady Y. A mám je vytvarovaný jasně stejně, nebo ne vytvarovaný, ale ty edge čáry vlastně mám stejně. Tak, teď ještě ukážu jednu funkci, což je svařování nebo spojování objektů k sobě. Takže já si vyberu první tu nohu. Nejlepší je to vždycky dělat z pohledu top, samozřejmě dá se to dělat i z ostatních pohledů, front, left, right, bottom, já nevím, prostě ze všech pohledů, ale samozřejmě nejlepší je vždycky top. Takže to bychom měli, top náhled, si klikneme na modify, tadyhle musíme přepnout na edit mesh, dáme si novej, sice už tady je jednou, ale dáme si novej, protože je to jakoby vrstvy, že vždycky v každé vrstvě, já když ji schovám, to zrovna není vidět, protože jsme tam nic moc neprováděli. Ale třeba edit poly, když schovám, tak vidíte, že ta čára prostě mizí. Jo, takže je to jakoby vrstvy, jako třeba ve Photoshopu nebo já nevím, PaintNetu a podobně. Takže dali jsme si vrstvu edit mesh, tak tady si zmáčkneme tlačítko attach a klikneme na objekt, který chceme spojit. Tím pádem ten objekt, který byl jeden vlastně, tak jsou spojený tak jak sobě podle toho prvního, jo. Já většinou co ještě dělám, protože někdy se může stát, že ten pivot, to je vlastně tadyhle ta osa, jakoby dá se říct, že prostředek objektu, no to není prostředek objektu, ale je to jakoby vlastně bod otáčení, dejme tomu, toho objektu. Jo, ale já abych to měl vycentrovaný, abych ho měl vždycky v půlce toho objektu, ten objekt si posunu tak, jak chci prostě, aby byl ten prostředek, dám si vytvořit úplně obyčejný nějaký box, který vycentruju k osám XYZ a rovnou ho pomenuju, dáme tam lavička, tak kliknu na modify, rozrodu si to, dám si edit mesh, attachnu ty nohy, vyberu, tady si dám element, kliknu na ten box a dám delete. Tím pádem se mi vymaže a já ten objekt mám krásně vycentrovaný, přepnu na create a tu posuvám krásně veprostřed, jo, takže když potom to převedu do Giant editoru, do i3Dčka, tak ta osa otáčení bude přesně prostřed lavičky. Takže takhle. My jsme si připravili vlastně tady ty dvě podpěry, nohy, nevím jak to nazvat. Tak zase dám modify, tady musím mít edit mesh, vyberu polygon, vyberu jednu plochu, zmáčknu Ctrl, vyberu druhou plochu,
musím tady select and move, takže tady to je otáčení. A teď si nastavíme extrude, dejme tomu 40 cm, vůbec nevím, jak může být vysoká lavička, nikdy jsem to nepřeměřoval, ale jo, vypadá to, že by to mohlo být. Přepneme na vertex, vyberu oba dva horní vertexy a takhle to zkusím trošku, když asi to uděláme a prostě se s tím vyhrajem, až to prostě nějakým způsobem bude vypadat. Si myslím, že tak, aby to mohlo být dobrý. A teďko, aby jsme ušetřili nějaký polygon, ono to moc nebude, ale samozřejmě šetříme. Tam modify, tady kliknu, dám edit poly, beru edge, čára už mi zůstane vybraná od předtím a tady dám remove. Tím pádem se mi odstraní ta čára a ty polygony se trošičku jinak uspořádají, nebo triangles. Takže takhle, odmažeme to i tady. Tady nemusíme, protože tam je to stejně zalomený, takže tam stejně ty trojúhelníky vlastně se lámou, dejme tomu, tak řeknu. Takže takhle. A my si to přepneme zpátky na Hidden. Vyberu prkna. Vrátím zpátky. Trošičku bychom mohli zúžit, protože to vypadá, že to je dost široký na tu lavičku. Takže dáme Select and Uniform Scale. Tím pádem se nám obrazí zase tadyhle ten kříž. A jenom to také stáhneme k sobě. Aby jsme to trošičku upravili na šířku té lavičky. Tak to bychom měli. Teď už je vlastně jenom opěrku nějakou, takže nebude problém, když vezmeme tohleto prkno, dáme edit, klon, přepneme na copy, OK, a máme to prkno vlastně tady skopírovaný na tom předešlém, z kterého jsme to vytáhli. My chceme to prkno udělat, aby to bylo, nebylo jakoby stejný, tak použijeme funkci mirror. To je vlastně otočení, zrcadlení, dá se říct. Takže my si vybereme osu, podle který to chceme otočit. Já to nevím, hodíme tam asi X, to je klasika, že se nám to otočí vlastně podélně. To prkno vlastně z levé strany na pravou a z pravý na levou. Takže takhle. Je, teď jsem to ztratil. Tak. Teďka trošičku se s tím pohrajeme, já si to posunu taky pěkně na tu lavičku, na tu osu, abych viděl, kde to končí. Tady pomocí funkce Rotate, tak si to nějakým způsobem naštaluju. Teď vlastně stačí už jenom takhle připlácnout. Tím pádem máme takovouhle krásnou lavičku a my si ji připravíme na texturování a použijeme jenom jednu texturu, protože třeba to, co se dělá běžně z ketchupu, tak to je docela problém, protože těch textur je tam strašně moc a my chceme udělat jednu multitexturu. To je vlastně textura, která používá na texturování objektu více textur v jedné. To si ukážeme vlastně v příštím dílu, my si to jenom připravíme, aby jsme to měli komplet, takže vycentrovaný už máme nohy, to jsme se ukázali přes box a my teď už jenom klikneme na modify, přepneme na edit mesh, dáme attach a přes top pohled si vlastně všechno attachneme, připojíme k tomu základnímu. Tím pádem vidíte, že se nám jakoby změnila barva, protože všechno už je teď spojený dohromady. Objekt se jmenuje lavicka a můžu s tím takhle krásně hejbat. Ukážeme si to ještě v renderu, jak to bude vypadat. Takhle krásně ta lavička vypadá. Takže my se v příštím díle podíváme na texturování, a další díly už budou o složitějších objektech
a já už se budu spíš snažit vysvětlovat, jak jsem k čemu došel, než abych vysvětloval základní funkce, ale samozřejmě stále to bude sloužit jako tutoriál. Takže já se doufám, že se vám to líbilo, pokud jo, dejte odběr nebo like, díky za ně a někdy příště zase, ahoj.